Jednou vítám, já bych se chtěl vyjádřit k věci, která rezonuje poslední dobou. Je to věc, která se týká možného vyslovení nedůvěry vládě. Ta je teď na stole v souvislosti se setkáním lídrů demokratických stran opozičních. Je to i v souvislosti toho evropského auditu, výsledku evropského auditu, který dorazili do České republice. Ale my z Piráty upozorňujeme již dlouho, téměř rok, na flagrantní střet zájmu Andreje Babiše. A ta situace je opravdu vážná, protože i z vyjádření lidí z Evropské komise skutečně hrozí, že čerpání dotací firem, které jsou v holdingu a pod svěřenským fondem Andreje Babiše, budou nakonec doplácet občané této země. My jsme se proto rozhodli podpořit tu společnou iniciativu demokratických stran a pokusit se vyvolat schůzi o nedůvěře vládě Andreje Babiše. Já jsem se osobně setkal s ministrem Hamáčkem v pátek minulý týden a Jakub Michálek hovořil i s předsedou SPD Okamurou ve věci těch pěti otázek, které jsme jim pokládali v souvislosti s podporou vlády Andreje Babiše a sociální demokracie. Pan Okamura se jasně vyjádřil, že by v případě hlasování o nedůvěře vládě hlasoval pro nedůvěru této vládě. Sociální demokracie, která teď vytahuje nějaké podmínky, má té podpory trvající, má schůzi předsednictva strany 21.6. tento týden. Tudíž ta situace ještě není zcela jasná a my stále budeme čekat ještě na vyjádření sociální demokracie. Proto jsme se dnes dohodli s ostatními předsedy stran, protože ty podpisy na svolání té schůze už máme, že tyto podpisy ke svolání mimořádné schůze o vyjádření nedůvěry vládě Andreje Babiše dodáme předsedovi sněmovny v pátek a budeme tedy očekávat nejbližší možný termín příští týden. Takže ta situace není tak jasná, jak se teď jeví. Máme před sebou ještě jednání předsednictva sociální demokracie. Ale kromě střetů zájmu premiéra, který teda je trvalý a vlastně jenom každý další krok a audit přináší do toho stále ty přitěžující okolnosti, tak pro občany jsou tady i další, možná důležitější oblasti, ve kterých si tato vláda nevede dobře. A to je plnění svých slibů, které vycházejí z programového prohlášení vlády, ale které se ozývaly i v kampani vládních stran před volbami do Poslanecké sněmovny. A tato vláda tyto sliby ještě zdůraznila v momentě, kdy téměř před rokem vlastně se ustanovila v tomto složení. My jsme se tedy rozhodli při této příležitosti a při té konfrontaci a jednotlivých ministrů využít tuto příležitost k bilanci plnění těchto slibů a programového prohlášení. A jako každý rok jsme vystavili vládě vysvědčení. Ostatně je tomu i tentokrát, a ačkoliv se v některých aspektech může zdát humorné, tak adresuje specifické sliby, které tato vláda České republice dala a které podle našeho pohledu, ale i ve věci, kterých interpelujeme premiéra a můžeme se na to přesvědčit i v návrhu zákonu, tato vláda prostě neplní, zejména tedy proto, že se neustále musíme zde na poli sněmovny zabývat skutečnostmi, které se týkají osoby premiéra Babiše. A já už předám slovo Jakubu Michálkovi, aby ty kategorie představil. Děkuji za slovo, vážené dámy, vážení pánové. Jak už říkal předseda Ivan Bartoš, konec roku je časem bilancování a časem, kdy se dětem předávají vysvědčení a stejně tak my jsme se rozhodli připravit to vysvědčení. A protože jsme pro ty moderní metody i ve vzdělávání, není to vysvědčení, které by mělo pouze formu známek, ale je tam také slovní komentář. Já bych vás seznámil s těmi jednotlivými kategoriemi. Pokud jde o ten základní předmět český jazyk, tak tam na špatném prospěchu vlády Andreje Babiše se podepsali zejména velmi nízká účast na písemných interpelacích, kdy ve školním roce ze 14 termínů 12krát chyběl a na ústní interpelace 5krát nedorazil. Bohužel se to promítá potom do toho, že pan premiér tedy občas mluví i česky, ale souvislé věty zatím zpravidla netvoří. Pokud jde o informatiku, tak tam jsme hodnotili fungování státu a digitalizaci veřejné správy. Je tam stále velký problém, že se pan premiér ještě nenaučil s počítačem a chlubí se estonskému premiérovi s papírovým diářem, popírá elektromobilitu a zatím jeho jediný dotažený elektronický projekt je elektronická evidence tržeb, kterou považujeme za šikanózní projekt, takže bylo by potřeba i v té oblasti informatiky se posunout. Kladně nicméně hodnotíme to, že pan premiér a vláda podpořili návrh zákona o digitální službu, takže v informatice zatím prospívá. Problém je, že ta informatika se zatím testuje pouze na papíře.
Když se podíváme na prospěch z dopravní výchovy, tam nám neustále přetrvává ten problém, že nefunguje výstavba dálnic. Jsme na nějakých 3,8 km za rok, což jsou horší výsledky než za ODS. Pokud jde o přírodopis, tam bohužel vláda také neprospívá, ačkoliv pan premiér sice absolvoval poznávací zájezd za kůrovcem, pozná už motýle a včely, ale stále nezvládá boj se suchem, klimatickou změnou a kůrovcem. V občanské výchově, kde hodnotíme zejména boj proti korupci a nezávislost justice, rovněž neprospívá, tam je velkým problémem vyhazování nepohodlných úředníků, ta možnost, která souvisí se změnou služebního zákona a také dosazení, velmi překvapivé dosazení paní ministryně Benešové. Když se podíváme na druhý důležitý předmět, kromě českého jazyka typický, je matematika, ve které hodnotíme hospodaření státu. Velký problém je, že státní rozpočet se zachraňuje účetními triky. Víme, že pan Babiš rozpustil peníze z privatizace do státního rozpočtu, utrácí za nesmysly a potom mu v kasičce chybí miliardy na sociální služby. Hodnotili jsme také chování. Tam se propisuje ta velmi špatná docházka. Pan premiér si hraje při schůzích s mobilem, píše nesmyslné příspěvky a nenapravitelně opisuje od spolužáků návrhy. Takže to je opravdu velký problém, který se propsal i do toho hodnocení chování. Na druhou stranu je potřeba i ocenit ty úspěchy, ve kterých se panu premiérovi velmi daří. Myslím si, že tu pochvalu si zaslouží zejména v předmětu pěstitelské práce. Tam jsme to opravdu hodnotili jedničkou, protože se mu podařilo školní záhonek rozšířit s řepkou na celou Českou republiku a ty dotace na pěstitelské práce čerpá tak dobře, že už potom nezbývá na ostatní a jeho výstupu už si dokonce v oblasti pěstitelské výchovy, tak těch už si dokonce všimli i v zahraničí. Takže to je tolik stručné hodnocení vlády za ten poslední školní rok. A nyní bych se dostal k dvěma poznámkám, které mám k programu schůze. Za prvé se dnes bude hlasovat o návrhu hnutí ANO, aby se předřadil další bod před náš registr smluv, zákon, který se dneska hlasuje, vrácený ze Senátu. Dneska je to zásadní a poslední hlasování, kdyby se mělo hlasovat o tom, jestli registr smluv pro firmy, jako jsou České dráhy nebo ČES, vstoupí v účinnost. Bohužel ANO tam navrhuje, aby se před to předřadila sportovní agentura a my s tímto zásadně nesouhlasíme, že ANO tímto způsobem chce sabotovat bod registr smluv, který je řádně zařazen na program jednání. A druhá zmínka, která si myslím, že je velmi aktuální, ve spolupráci s rekonstrukcí státu, nejvyšším státním zastupitelstvím a také Unii státních zástupců jsme připravili návrh úzké novely zákona o státním zastupitelství. To je ten zásadní návrh, který požadují občané, kteří protestují v ulicích. My jsme ten návrh připravili, protože se bojíme, že ten vládní návrh zhavaruje, tak jako už zhavaroval 7x v historii. Takže teď tady máme konečně návrh úzké novely. My dneska začínáme vybírat podpisy. Zatím jsme se předběžně bavili se všemi těmi opozičními stranami, kde to vypadá, že ten návrh podpoří. Bavili jsme se i s některými poslanci ANO a ČSSD, kteří zatím se přiklání k té vládní novele, ale i u nich se budeme snažit, aby ten náš návrh podpořili. Protože pokud získáme podporu pro tento návrh a vláda se vyjádří obratem, nebude protahovat tu svoji 30-denní lhůtu, tak jsme schopni ještě před prázdninami, ještě než se všichni rozjedou na dovolené, mít schválený v prvním čtení návrh zákona o státním zastupitelství, kteří požadují ti občané na demonstracích. Prosím pana poslance Holomčíka. Tak děkuji za slovo. Dobrý den i ode mě. Již zítra odpoledne dostane vláda možnost složit reparát z předmětu přírodopis a ekologie. Na program schůze se totiž dostane první čtení naší novely zákona o ochraně ovzduší, která vyškrtává tu povinnost přimíchávat biopaliva do pohonných hmot. Nám přijde naprosto šokující, že zatímco v celé Evropě je trend snižovat podíl biopaliv té první generace z řepky, z brambor a tak dále, tak u nás ta strategie Ministerstva průmyslu a obchodu představená letos na jaře počítá do roku 2030 dokonce s růstem. Jdeme proti celé Evropě. Bohužel v této situaci už neplatí rčení, kdo nic nedělá, nic neskazí. Náš návrh má vytvořit tlak
na vládu, aby s ohledem na budoucnost této země začala konečně konat. My jsme ji napsali tak, aby na jednu stranu uvolnil ruce dodavatelům pohonných hmot a technologickým firmám, které by měly být motivované k tomu hledat alternativy, které budou snižovat závislost na fosilních palivech a snižovat emise z dopravy. Na druhou stranu je napsaný tak, aby neohrozil naše mezinárodní závazky. Takže budeme čekat, jak se k tomuto vládní koalice postaví. Mělo by to být v souladu s řadou prohlášení i pana premiéra. Děkuji za pozornost. Také děkuji, prostor pro vaše dotazy nyní. Česká televize, prosím. Izabela Něpřová, Česká televize, já bych se chtěla zeptat, jak se postavíte k tomu návrhu lidovců, kteří chtějí zařadit jako mimořádný bod to, aby se jednalo znovu o sociálních službách. Oni říkali, že budou chtít právě znovu vysvětlení paní ministryně práce, že budou chtít znát, vědět, proč je v těch dalších letech v rozpočtové strategii stále ta stejná částka alokována na sociální služby. A ještě bych se možná zeptala, jak se postavíte k té vratce ze Senátu, která se týče výjimutí velkoobchodů z té novely zákona o prodejní době o svátcích. Tak určitě ta situace v sociálních službách stále není vyřešená, takže chceme slyšet vysvětlení a bylo jaksi patrné, že to narychlo sjednané řešení, které prezentovaly dvě paní ministryně, bylo prostě na hliněných nohou. Takže tolik k téhle otázce. Sociální služby rozhodně potřebují trvalé řešení, to tady říkáme opakovaně. Já jenom ještě doplním paní místopředsedkyni Olgu Richtrovou. Já jsem i tady na to téma hovořil v pátek s ministrem Hamáčkem, tentokrát jsem ji apeloval i jako na předsedu sociální demokracie. To představené řešení, v podstatě jsme dostali přislíbeno peníze, které v tuto chvíli už jsou započítány, jakože je dostaneme, takže jsme je dostali dvakrát. Tam to skutečně neřeší tu stabilitu, jsou peníze na 3 roky fungování těch projektů, takže jsme tady byli opití rohlíkem, on přislíbil, že to ministryně Maláčová bude aktivně řešit, což moc nekoresponduje s tím, jaké divadlo jsme tady viděli, kdy se ministryně poplacávali, jak věc vyřešili a jak spolu pojedou na dovolenou, což byla poměrně úsměvná představa. Ke věci otevírací doby, my jsme na klubu na to vedli dlouhou debatu a Pirátský klub má v této věci volné hlasování. Děkuji. Ještě nějaké další dotazy? Tak, žádné nevidím. V tom případě vám děkujeme za pozornost a přejeme hezký den. Naschledanou.